Děkuji, souručky a soudruzi. Vypadá, že budou diskutovat převážně jenom hosté a doufám, že ještě někdo z vás taky. Chtěl jsem spíš nakonec reagovat na vaše otázky, ale je tady jediný podnět zatím od Karla a ten já samozřejmě za něj podepisuju, nebo spolu s ním. Ale já dneska přijel vlastně hlavně kvůli toho, abych vám poděkoval. Víte, že není žádné tajemství, že již neobhajuji mandát a nekandiduju znovu. Rozhodl jsem se tak před 3 lety, když jsem byl zvolen ve 4. svém volebním období, protože když jsem před vlastně v roce 2002 vstupoval do té poslanecké sněmovny, tak jsem měl necelých 50 let. A viděl jsem spoustu mladých lidí kolem sebe ve volební kampani, kteří byli buď na kandidátce, nebo stáli pod těmi tribunami. A já jsem dost špatně nesl, kolik důchodců je v poslanecké sněmovně. No a já letos budu mít 65 let a tak jsem říkal, no přece se nemůžu chovat stejně. Těm mladým je třeba uvolnit místo, dát jim prostor, aby se dostali taky nové tváře do povědomí lidí a aby získávali zkušenosti ve volební kampani a aby se otrkali. Ale pokud je budeme pořád zastíňovat, tak sice budeme mluvit o mladých, ale ti mladí nebudou tu šanci mít. Nakonec někdy otráveně můžou odejít. Takže to byl můj hlavní motiv a musím říci, že určitě, až přijde ten den H, tak to člověku zabude líto, ale na druhou stranu, tak jak sportovec musí odejít na rozkvětu svých schopností a ne až když už ho potom všichni budou kritizovat, tak si myslím, že to platí i pro politiky. V tom roce 2002 jsem postoupil z 5. místa z Opavy. Ta Opava, to jako vždycky se říká, že to už je konec té kandidátky. No tak jsem byl 2krát první, jednou druhý, čili není to jenom o tom, jestli je to Ostrava, nebo Karviná, nebo Frýdek Místek. Ale člověk musí svou práci ukázat, že si to zaslouží. Tím nechci být neskromný, ale někdy je takový předpoklad, že ti poslanci tam vlastně chodí jenom pro ty peníze. Ale musím vám říci, že a člověk to vidí ve všech klubech a nejvíc to je vidět v těch, kteří jsou v koalici, protože oni vygenerují ty svoje nejlepší do vlády a teď vám tam zůstane v těch výborech ta druhá liga, ta druhá část té kandidátky a vidíte, jak ty lidi vlastně nemají ani přehled o tom, co by měli v tom výboru oponovat, podporovat. A navíc to ještě nefunguje tak, že člověk se svou vlastní profesí se dostane do toho výboru, který by tomu odpovídal. Protože když máte v klubu třeba 8 učitelů nebo lékařů, no tak nemůžou jít všichni do zdravotního výboru, tam jsou limity, že jo, nebo do školského. Takže to vyžaduje lidi docela univerzální, aby se dokázali v tom prostředí pohybovat, ale především je to o práci nad zákony. A já vám řeknu, jako není to jednoduché, pokud to člověk v životě nedělal a najednou dostane materiály, které mají ty nejkratší zákony možná 30 stránek, ale některé i přes 400. A teď se v tom zorientovat a vědět, co tam a jak změnit, protože to není, že řeknete, to je blbě. Vy musíte naformulovat a musí to být legislativně přesně ten návrh a musí být hlasovatelný a pak pro něho, když ho chcete prosadit, musíte získat většinu. A já vám řeknu, že nemám moc těch úspěchů jako opoziční poslanec. Kdybych měl vzpomínat, tak si vzpomenu na 3 výrazné věci. To byl zákon o školách, kdy se podařilo prosadit, že obce, které mají na svém území dětské domovy, tak dostanou tu část rozdělení daní z toho obvodu, kde to dítě vlastně má trvalé bydliště. To byl první můj úspěch. Druhý úspěch bylo, že jsme snížili marži pro pojišťovny, které spravují zaměstnanecké, teda pojištění zaměstnavatelů pro zaměstnance z úrazového pojištění, dělá to necelých 400 milionů ročně pro státní rozpočet, ale všimněte si, toho si ani nikdo nevšímá, ani v těch halonovinách, jo.
No a pak to bylo těch 1200 korun, což byla finta. A ono, na tu fintu můžete přijít tehdy, když v tom parlamentu už jste nějaký ten pátek. A proto jako říkám, člověk by měl umět včas odejít, ale je největší hloupost říct, že maximálně 1 nebo 2 volební období. Protože až se zorientujete, tak už je to 3. volební období a pokud tam bude každý 1 nebo 2, tak budou vládnout ti úředníci, protože to jsou ti jediní, kteří vědí, jak to má být. Takže co se týká těch 1200 korun těm důchodům, tak ta finta spočívala v tom, že jsem nedal svůj pozměňovací návrh, ale že jsem dal pozměňovací návrh k pozměňovacímu návrhu Sklenáka, předsedy klubu ČSSD, a on teď za mnou byl, že by chtěl, aby se ten jeho návrh hlasoval první. No on by samozřejmě prošel, na ten můj by už nedošlo, ale tím, že jsem to dával jako k němu, tak jsem musel hlasovat o prvním a oni se museli holt ukázat, takže nakonec se domluvili průřezově, že tento návrh je schválen. No a pak si to ČSSD dala na billboardy do kampaně pro krajské volby. To je to neštěstí, že my v této věci jsme málo agresivní a někdy neumíme prodat svoji práci, protože neumíme, a někdy protože třeba ty vztahy nemusí být takové úplně ideální. Vám chci poděkovat za podporu, kterou jste i v tomto regionu vydávali. Těch preferenčních hlasů bylo hodně a já za ně děkuji. Vlastně 2 volební období jsem tady byl takovým určitým patronem, protože každý poslanec má 1-2 okresy, kde dojíždí. Viděli jsme se na konferencích, na některých akcích, na plesích. Dneska jsem přivez dárek do tomboly, ale na ples nepřijedu, protože musím hlídat děti, protože jejich rodiče jdou na jiný ples. Takže to berte jako moji omluvu. A musím říci, že jsem tady zajížděl už i dříve s Jarkem Gongolem, když tu dělal taky toho garanta, a že se mě tady vždycky líbilo, s jakým nejenom nadšením, ale jak pravdivě jste organizovali ty poslanecké dny, jak to mělo smysl, jak to mělo myšlenku, a myslím si, že to jako i pro to okolí ukazovalo, že ti poslanci přijížděli do toho regionu, mají zájem o jeho dobré i problémové stránky a že se tady udělalo kus dobré politické práce. Máte výborné výsledky, bohužel ten počet je tak malý, že on se potom v rámci celého toho okresu, toho kraje rozmělní a vlastně to výrazně neovlivní. Ono vlastně, když stojíte jenom Opavu a Bruntál, tak se to potom vyrovnává, protože u nás jsou ty výsledky zase velice mizerné. Takže na závěr chci říci, samozřejmě, že nekončím v politice, to by bylo z mé strany nenormální, když už jsem v ní začal od roku 76 profesionálně, ale chtěl bych se věnovat mladým lidem. Mladým lidem, kteří sympatizují s naší stranou a kteří jsou členy naší strany. A to především prostřednictvím stranického vzdělávání. Dělal jsem v Opavě ředitele VUMULu a vedoucího katedry marxisticko-leninské filozofie a vědeckého ateismu. Chtěl bych v této věci tedy aspoň straně nějak pomoci a prospět, protože kdo má 42 let a méně, toho se už ta teorie naše nikterak nedotkla. A ona, ta teorie, není jenom něco o něčem. To je smysl, jak uvažujete, jak si kladete otázky, jak si na ně dokážete odpovědět. Je to velice důležité a tady si myslím, že jsme v minulosti dbali na to, aby jsme organizačně všechno zvládali. Setrvačnosti to nějak šlo, ale ta střední generace už zestárla, ta stará generace bohužel zemřela, přicházejí noví a je třeba se znovu vrátit i k té studánce marxismu-leninismu, aby se s ním mohl napít každý, který chce pro lidi něco rozumného udělat. Takže to je taková moje vize. Na závěr ještě jednou. Mockrát děkuji. Čest vaší práci.